Ahoj lidi, tak já vás vítám u další kavárny. Neviděli jsme se téměř 3 měsíce. Dneska jsem vytáhl tady Aleše Michla, takže nebude to jenom o ekonomice a možná něco i o politice. Já jsem sice trošku nachlazený, dal jsem si cold rex, no tak snad to nějak dopadne. Jo jo, teď to stříháme a dneska to půjde ven všechno a nebudou to žádné ekonomické ani politické keci. Budu co nejtvrdší, co to půjde.